Ahoj, já jsem Jevesax a dneska se zase po nějakých těch 14 dnech koukneme na Farming Simulator. No a dneska, jak jsem sliboval v minulém díle na konci, tak se podíváme na první sklizeň našeho vlastního pole. Pole, které vlastně už máme my sami kultivováno, my sami jsme si ho oseli a teď si ho tady taky sami sklidíme. Tak, jdeme se na něj podívat. Máme tady hned tohleto políčko, tu 38, tý naší farmy. Tak, to je ta naše farma. A my jsme si tady zasadili pšenici. A do té se sklizně se dneska pustíme, ale pustíme se do ní až za chviličku, protože minulý díl jsme se koukali a pozřizovali jsme si tady tyhle skleníky. A já jsem říkal, že ono opravdu stačí počkat jenom pár měsíců a velmi rychle se to tady zaplní. Takže já, co jsem tady hrál za kamerou, tak jsem přeskákal asi 3-4 měsíce během té doby. A naplnilo se nám tady ty skleníky celkem. Takže než začneme tu naši sklizeň, tak tady se pustíme do toho, že tady naložíme naše auto. Odvezeme to. Tak, mělo by se to tak. A jak vidíte, hned to naskakuje, hned zase naskakují další rajčata, protože prostě to je takhle plný. Tak, já se kouknu, jestli tam jsou ještě nějaký další rajčata. Ne, rajčata už tam další nejsou. Jo, já se musím přepnout na tohle, tak, zakurtujem to takhle. No a to znamená, že to budeme mít na dvě otočky minimálně. Takže já tam takhle naskládám saláty. A v tuhle chvíli jsme plní. V tuhle chvíli jsme plní. A pro jahody se budeme muset vrátit. Jenom to nepřeklopit. Tak, já to jdu prodat a hned budu zpátky. Tak, my už jsme tady u našeho starého dobrého obchůdku. Já se tady obtočím kolem dokola. Vyložíme tady ty rajčata, ty saláty. Vidíme, kolik za to dostaneme. Jenom to ještě tady v poslední zatáčce nevyklopit. Tak, odjistíme ty popruhy. Ta animace toho prodávání bohužel není úplně šťastná, když se to tam jako vykládají ty palety, které jsou pod tím. A ono celkově ty rajčata i z nějakého důvodu, nevím, proč mi to nejde oddálit, tak. Z nějakého důvodu se rajčata vykládají extrémně dlouho. Ale to nám nevadí. Nás zajímá, kolik za to hlavně dostaneme. Tak, a máme za to 10 000, 10 700, výborně, takže máme splacený jeden ten skleník konečně. Tak. Ještě tam dojedeme pro jehody a bude to. Tak, jsme zpátky na farmě a můžeme teda tady naložit ty jahody takhle. Těch by mělo být nejvíc, protože ty mají snad nejvíc těch výrobních procesů, pokud se nepletu. Takže ano, oni takhle hned zase začnou naskakovat, přesně. Tam ještě couvnu. Pro ty poslední tři a tím pádem máme celý. Ne, nemáme celý, protože se nám to tam neto. Tak to vyložíme a naložíme to znova. Jo, pozor, ono jich je fakt hodně, těch jahod, koukám. No, naštěstí jahody nemusíme vozit až tam dozadu, do toho obchůdku, protože jahody se vykupují i přímo tady v tom městečku, protože tam je pekárna a v pekárně se vyrábí dorty a na dort potřebují jahody, takže jim tam dovezeme nějakou tady paletu jahod. Tak, tady takhle krásná městská pekárna, tady s teráskou, kam si můžeme ten dort dojít vychutnat potom, až si tady nějaký upečeme, až tu pekárnu koupíme. A upečem si tady vlastní dort. Akorát. Jo, to je to, čeho jsem se bál. Protože ta pekárna má kapacitu jenom 7 000 jahod. A my jsme jich měli 9. Takže já to tady nějakým způsobem otočím. Prostě jim to tady takhle vyhodím před vrata a ono se to postupně tam doprodá. A zbytek těch jahod
koukneme, kolik jich tam je, buď to je tam necháme, anebo jedem dovezem ještě do toho holeního obchůdku. Tak jo, jak se můžeme kouknout, tak Jahudek už je tady ani ne půlka toho vozíku, takže to necháme na další vývoz, až budeme zase vyvážet nějakou zeleninu. No a teď je na čase se teda pustit do té sklizně. Naše první sklizeň, první pšenice, kterou jsme si sami tady skultivovali to pole, sami jsme si to zaseli. Je to teda nepohnojený pole, to je pravda, protože na hnojičku zatím bohužel nebyly finance a hnojit to takovýma těma maličkýma strojima na to opravdu není čas. Takže to tady vezmeme, sklidíme to. A potom bude muset vyřešit taky ten kombajn, protože když se podíváme, tak ten kombajn v tuhle tu chvíli má pouhých 5% už životnosti. Takže uvidíme, jestli to zvládneme sklidit tady. Potom tam máme ještě koupený jedno pole nahoře. Myslím, že trojku nebo třináctku nebo něco takového, která by měla dozadat druhý den. Já to schválně nechávám dojít, jednak já jsem to nechával na video, abychom se koukli vlastně, jak to funguje, ta oprava a tohleto. Ale pak taky, pokud jsem si dobře četl, tak by tam měl být achievement za to, že přijedu s úplně rozbitým vlastně strojem na opravu. Takže právě proto to i nechávám a možná to i nechám na to další ještě pole, že to fakt necháme dojít až na tu úplnou nulu. Že by tam za to měl být achievement, uvidíme. Každopádně teď tady sklízíme teda první pšenici. Ono to políčko je malý, takže já sem nebudu ani dávat žádný timelapse, nic, prostě to jenom takhle přejedeme, ono to je jako na kolik? Na tři otočky ještě, to pole je za tři otočky si myslím sklizený. Ono ta, kolik máme, 13-metrovou radlici, 13-metrový ten žací staroj vepředu, takže tam toho celkem bude jako jedeme. Myslím si, že v podstatě ani nepotřebujeme ten válník, protože tady tohle ta pšenka se nám do toho krásně vejde. No a co my uděláme s těmi penězi? Máme 340 tisíc, s tím, že máme jedno pole koupený, který vlastně nám nepatří, který potom prodáme, jakmile ho sklidíme. No a myslím si, že bychom se měli pustit do rozšiřování naší farmy. Dneska ještě nekouknem na nějaký výrobní procesy nebo tohle, ale myslím si, že koupíme jedno tady z těch okolních polí, protože tady máme takhle ještě 4 políčka, které v tuhle chvíli jsou skultivovaný, zválcovaný, to jsem dělal v misích, který tady můžeme přijmout takový od těch našich farmářských sousedů, nebo jak to nazvat. Takže v podstatě jsem si jako tady skultivoval a zválcoval pole, dostal jsem za to zaplaceno, teď je koupím a můžu na to rovnou zasít. Takže bych to viděl takovýmhle způsobem, že to uděláme. Tak. A já teoreticky můžu tamhle, jelikož fakt jsem říkal, že ten valník nebudu potřebovat. Tak já se tady otočím takhle, vezmu ten kousek, pustím sem na chvíli dělníka a půjdu pustit kultivátor. Půjdu pustit kultivátor, protože může ušet za tím kombajnem kultivátor. Tak tohle tady odpojíme. A rovnou to pole můžeme kultivovat, abychom na něj opět mohli něco zasít. Přemýšlím, jestli tam znova hodíme pšenici, nebo jestli tam tentokrát dáme něco jiného. Uvidíme, rozmyslíme se, podíváme se, čeho máme hodně, čeho máme málo, co bychom potřebovali. Aha, tak jsem se tady netrefil, nevadí. Zložíme tady ten náš obrovitánský 15-metrový kultivátor, nebo kolik to má. Je to fakt jako monstrozní staroj tohleto. A necháme kombajn jet, nebo ne, jdem si to sklízet sami. Tohle může udělat dělník. Tohle může udělat dělník, tu kultivaci. Na druhou stranu, jo,
Necháme to. Tak. My si převezmeme kombajn. A dělník za náma pojede tamhle s kultivátorem. Tak, já tady teď dělám trošku blbosti, ale já se snažím vytvořit náhleďák na tuhle video. Takže se omlouvám, že jsem teď chvilku nemluvil. Ale já to tady otočím ten kombajn. A z tohohle pohledu, jo, uděláme ho z toho pohledu. Tak, otočíme ten kombajn. Zapneme rychlostní stupeň a jdem. Tak. A já chci první pohled kamery, jak se mění kamera, C-čkem, jo. Uděláme si jeden snímek takhle. A jeden snímek takhle ještě. Tak. No, tady dojedeme, já si myslím, že nám to vyjde tak na jednu brázdu tohleto akorát, že se jednou otočíme. Kombajn je tak z poloviny plnej sotva. Takže to je opravdu maličkatý políčko tohleto. Vysypeme se do valníku a teda náš problém je, že v tuhle chvíli opravdu, já už jsem to říkal v minulém videu, bohužel se nám teda nepodařilo nějakým způsobem zatím vydělat na další kombajn, to máme ještě hodně daleko. Ale tak ne, tak nám tam zbyde asi tak půl metru nám tam zbyde, poslední brázda na otočku, nevadí. Ale máme ten problém, že v tuhle chvíli máme fakt jenom jeden traktor a to bych chtěl řešit už asi v tom příštím díle. Protože jestli dneska koupíme nový pole, tak už ten jeden traktor bude opravdu žalostně málo. Abych ho přepřahal vlastně poza vlečky, za kultivátor a za sečku, ještě do toho potřebuji plnit to skleníky vodou, takže přepřahat ho pořád za něco. Myslím si, že koupíme tak jedno políčko dneska a možná ten jeden traktor, uvidíme. Asi myslím, že nastal čas koupit další traktor, protože jinak bychom to už nezvládli tady nějakým způsobem zpracovat všechno tohleto. Tak jo, já to tady dojedu, poslední řádka. Pidi řádka maličká, už skoro nic nezbíráme, ani jak je toho tam málo. A půjdeme se podívat na ten traktor, ale máme 343 tisíc, což se možná bojím, že nám nebude stačit. Ale tak si vezmeme si půjčku a něco potom prodáme. Ale v tuhle tu chvíli teda, a když budu kupovat i další pole, tak nám to teda 100% nebude stačit. Ale my máme ještě rezervu v tom, že máme to pole nahoře. Koukneme se, na kolik je ten 4% má ten kombajn. Tak já mu rozložím tady tohle s tom. Vysypeme se. A já se podívám, co nám tam vlastně roste nahoře. Nahoře na té trojice nám tam roste ječmen, takže tam můžeme jít s tou radlicí normálně. Jenom ji tady odpojíme, popojedeme, ať nepřekážíme tamhle dělníkovi. Tak, složíme to. Odpojíme. Tak, výborně, tady máme skultivovaný tohleto políčko. Já to tady můžu zvednout, složit. Vyměníme, přepřáhneme to teda za sečku v tuhletu chvíli. A koukneme se, čeho tady máme nejmín.
A nejmíň máme sojových bobů, jestli jsem se koukl správně. Já to tady zaparkuju, ať to nenabouráme. Tak, jenom to tady teď takhle zahodíme. Přepřáhneme se za sečku. Tak, a čeho teda máme nejmíň? Nejmíň máme pšenice, kterou jsme teda nějakou sklidili, ovsa máme málo celkem a čiro, na čirok nepoužíváme v podstatě. Ječmen další ještě sklidíme tam nahoře, myslím, nebo jsem říkal, že tam je oves nahoře. Nahoře jsem říkal, že je ječmen. Takže ještě sklidíme další ječmen. A tím pádem ovsa máme nejmíň. Máme nejmíň ovsa. Potřebujeme k něčemu oves? Jako teoreticky ne, no. A kukuřici. Ale máme málo kukuřice. Když se podíváme, co potřebují zvířata. Když se podíváme, co potřebují zvířata. Protože postupem času bych určitě chtěl začít stavět nějaký karavín. Nebo něco takového. Takže se koukneme na zvířata. Koně jsou karavina, to nám nevydělá. Prasat a ovce jsou celkem náročný. A krávy nepotřebují žádný z těchto krmiv. Ty potřebují seno, slámu. Takže a co potřebují? Teda pšenice, ječmen, čirok. No tak jo, tak my tam dáme zase pšenici. Tak tam hodíme zase pšenici. Rozložíme tady náš velkostroj. Dám to teď z téhle strany, protože ten dělník se mi na posledním řádku zasekl o ten valník. A já se kouknu jenom do nastavení, jestli mám nastavený, že dělník dokupuje. Pracovník doplňuje močůvku, nepotřebuji močůvku, chci, aby dokupoval osivo. A hnojivo. Jo. Tak, posuneme ho tady na začátek a můžeme jet. Tak, a náš dělník, který dodělává poslední řádek tohohle z toho pole, tak teď tady dojede takhle. A máme zase to. Máme zase toto naše pole vlastně. Počkej, kam jdeš? Dobrý, pracovník dokončil práci, výborně. No a jak jsem říkal, je zapotřebí tady zvětšovat naše území. Je zapotřebí tady zvětšovat to naše, tu naši oblast, kterou budeme obdělávat. Takže tady koupíme teď tohleto pole, tu 39, hned která navazuje za 112 tisíc. Ano, chci to koupit. A rovnou na tom můžeme zasít tu pšenici dál. Já tady teď vezmu a takhle položíme a jedem. Tak, zaseme tu pšenici i tady. Ono ji budeme potřebovat na nějaké věci. Každopádně tahle hlína je nějaká hněčí. Já nevím, jestli je pohnojená už, nebo jak to funguje. Každopádně tady nemám dělníka a ten nám to pojede celý. Tak, výborně, máme dosetý i druhý pole, takže já to tady teď složím, uložím, vyspíme se do druhého dne. A budeme sklidit to jedno pole ještě a potom bychom měli už koupit, si myslím, že bychom měli mít, když to tam nějak prodáme, to horní pole, tak si myslím, že bychom měli mít na ten další traktor ještě. No a jak jsem říkal, tak teda tady máme takhle připravený tohle ještě políčko, tohle na sklizeň, takže to tady můžeme rovnou začít. Sklidíme to a potom už koukneme jenom na tu opravu těch vozidel, koupíme možná ten traktor, pokud na něj budeme mít, a nevím, kolik přesně stojí tohle to pole. Ono teda za moc nebude. Ono je za 275 tisíc, což by nám mělo jít akorát tak víc, že budeme s opravama a s novým traktorem na nule. A příští video bychom se teda potom kouknuli na nějaký výrobní procesy už, protože dneska jsme tomu moc nedali. Dneska jako jsme toho moc neudělali, co se týče toho, že bychom zpracovali nějaké suroviny, které vlastníme. Máme tam spoustu obilí, máme tam spoustu cukrových řepy
A myslím si, že na to bychom se měli už podívat příště. Jednak tím začneme teda velmi extrémním způsobem vydělávat, protože ve chvíli, kdy se začne zpracovávat pouze, když se přestane prodávat pouze ta surová jakoby obilnina jako taková, ale přepracuje se třeba do mouky nebo do cukru nebo do nějakého produktu, tak zásadním způsobem narůstá samozřejmě ta hodnota. Samozřejmě to něco stojí. Většina těch fabrik stojí od nějakých 60 do 100 tisíc. Ale myslím si, že to se nám v zápětí splatí tím, že budeme mít z toho ten produkt, že budeme produkovat nějaký ten výrobek. Takže já to tady dosklidím, prodám pole a koukneme ještě na tu opravu. Výborně, já tady dojíždím takhle už poslední brázdu, tohle políčka, celý máme sklizený. Myslím si, že mi to tak akorát vystačí, ještě tamhle si budu možná muset na kousíček otočit, ale vystačí nám to přesně na kapacitu toho kombajnu, nějakých těch 18 tisíc necelých. Je tak 17,5, 17,6. Vidíme, jak se to tam vleze, ještě tady se otočíme. Tak, pole máme sklizený, 17,5, 44, 97% krásný. Takže se tady vysypeme do toho traktoru, výborně. A nejvyšší čas pelášit se opravit, máme 1%. Takže já tady rozložím tu radlici sklízecí. Pojíme ji. Hned jak se vysype, hned jakmile se vysype ten kombajn, zapřáhneme to za to a jedem šupem do obchodu, kde je opravná stanice taky a tam se opravíme, protože s tímhle kombajnem bychom už toho moc nesklidili. A budem doufat, že se nám nerozsype někde po cestě, že mu neupadne kolo nebo pás nebo nevím, nevím něco. Tady s tímhle poporem, ať si můžeme v klidu předsouvat s tím kombajnem. Tak, tohle složíme taky. A jak říkám, snad to tady nefunguje tak, jakože když to spadne na 0%, tak to přestane jezdit. Uvidíme. Dohnali jsme to do hodně velkého extrému a snad se to vyplatilo. Protože v tuhle chvíli máme opravdu polička sklizený a čeká nás teda potom. Já asi tohle sklidím za kamerou, až budu hrát zase, tak tyhle ty tři pole čekají na sklizeň. Tady bude nějaká řepka, to tak vidím, nějaká kukuřice tamhle možná, uvidíme, co se z toho vyvine. Každopádně, v tuhle chvíli obchod opravit, prodat pole vlastně můžu. Můžu prodat tady tohleto pole, to už jsme sklidili, takže prodat. Získáme těch 275 tisíc, máme 500 000 zase zpátky, což není vůbec špatný, na to, že jsme dneska koupili už jedno pole. A nic jsme neprodali, tak jsme pořád 500 000 v plusu. Horší to bude ve chvíli, kdy koupíme ten druhý traktor, že nám už nezbyde na nakupování těch dalších polí, na ten překup těch polí. Ale to se nějak vyřeší. To se nějak vyřeší. Já každopádně peláším s tímhle s tím do toho obchodu. Ještě máme 1%, 1%. Uvidíme taky, kolik bude mít po té opravě. Ono záleží taky, kolik bude stát oprava toho kombajnu jako samotného. Když už tam budeme, tak tomu opravíme i tu řezačku, tuhle tu, aby to bylo oboje na 100% hezky. Aby to bylo jakože fungl novým. No a asi v dnešním díle si teda bohužel neukážem žádný ten nový kář, tady tu kazetu do za těch 50 tisíc, žádnou se mi nepodařilo najít. Ale vzhledem k naší finanční situaci, že chceme kupovat jako další traktor, který stojí 360 tisíc, něco nás bude stát ta oprava, abychom měli na pole, asi budu do příštího dílu muset něco najít, uvidíme. Uvidíme, jaký budu mít štěstí. Ono, bohužel se ty kazety taky nehledají tak úplně snadno.
0%, furt to jede, pořád jedeme, máme 0%, pořád jedeme. Tak, myslím si, že je na čase to sem hodit takhle, vystoupit a zhrozit se, kolik to bude stát. Takže vážně mi chcete říct, že kdybych to chtěl přetřít, tak mě to stojí 100 tisíc, ale oprava jako taková mě stojí 44 tisíc. Hele, já si myslím, že to opravíme za 44 tisíc, to je celkem v pohodě ještě. A dostali jsme, hele, dostali jsme achievement, ono to upadlo, tak naštěstí nám nic neupadlo. Jo, je to vidět i na tom videu, zaznamenává to i ten achievement. Takže naštěstí nám nic neupadlo, tady za 3 tisíce opravíme tu rodlici. Že ten stav barvy je na nula. To nás opravdu nezajímá, protože stejně to máme teda dosti zablácený, mohli bychom si to někde umejt, ale to až časem. Ale důležité je, že nám přesně neupadlo žádný kolečko, že kombajn bude fungovat. Tak, máme ho na 100%, když jsme tady, tak ho ještě dočerpáme, dotankujeme. No a já se mezi tím podívám na ty traktory, respektive já si chci pořizovat ten úplně stejný, který mám, což znamená tady tenhle Fendt 1000 Vario, s tím, že mu dáme lepší tu motorizaci a SPZ-ku musíme změnit na trojku, protože kombajn je jednička a tohle je dvojka tamten, takže tohle je trojka, tak. Mezerník. A 367 tisíc. No, zbyde nám tak jako 100 tisíc. Takže ho koupíme. Ano, koupit. Svůj nám můžeš převzít v obchodě, výborně. Tak. Za tisícovku jsme natankovali. A tady máme náš novej... Jo, bohužel to, tam, to potom bude muset přeházet. To se udělá při té opravě jako takový, nebo to... abychom je měli zařazený vlastně za sebou. Každopádně tady máme náš nový, úplně nový traktor, na je to 0-0 nic. Takže ho tady můžeme zapřáhnout hned za nějakou tu sečku. My tady máme obě pole teď dosetý, takže v tuhle chvíli ho tady zapřáhnu za cisternu s vodou a bude v tuhle chvíli vozit vodu. Pak si ho přepřáhneme dle potřeby, samozřejmě. No a jsme na 87 tisících, což znamená, že teda bude muset příště něco províst. Máme tady spoustu surovin, já už jsem to říkal v minulém videu, dneska jsme se k tomu nedostali, protože dnes jsme měli tu svoji první vlastní sklizeň. Ale jestli já tady ještě něco budu sklízet za kamerou, nebo na streamu, než bude další video, tak už opravdu budeme muset něco udělat s tímhle s tím, protože těch surovin máme opravdu hodně. A je to škoda neprodat, je to škoda si to tady takhle mít v silech a vlastně nevydělávat na tom, protože řepka třeba teda teď zrovna klesá, ne, teď je v prosinci, teď je prosinec a řepka je na svém maximu za 1431, já se podívám tady do papírku, co si tady píšu a fakt, že jo, já jsem nejvyšší cenu za řepku viděl 1435. No tak to uděláme jednoduše. My vezmeme vlak a ještě na závěr dílu si tady takhle prodáme. Hele, vlak, navštívit, pojď sem, nikam neutíkej, já tě chci pronajmout. On by měl zastavit se a začít couvat, ne? Tak, výborně. Začne nám couvat. Vycouvá těch 340 metrů zpátky. Jo, bohužel teda ještě se do něj nemůžu teleportnout, nevadí. A, tak to tady dáme navštívit. Pojď! Jak jsem nadskočil! Taky dobrý, jak mě to nabralo a nadskočil jsem. Výborně, výborně, tak. Ještě nemůžu nastoupit, dobře, až zastaví. Stoupí, no. A já odkryju ten kryt nějakým způsobem, jo, počkat, já jsem špatně tak. Tak, výborně, a chceme začít plnit, řepka, tady, 130 tisíc řepky, takže těch dalších 30 tisíc je ještě v tom dalším silu.
Tohle má teda taky, jsme to začali plnit do špatného vagónu, ale to vám vůbec nevadí, my těch vagónů máme dost. A za tuhle cenu já si myslím, že bychom nakonec mohli i něco pěkného vydělat. Ono řepku teď stejně zpracovávat žádným způsobem nebudem. Na to úplně nemáme technologie. Abychom začali ze řepky dělat nějaký oleje nebo nějaký takovýhle věci, na to v tuhle chvíli nemáme technologii. Ale myslím si, že se příští díl koukneme na zpracování teda cukrové řepy a na zpracování obilí. Rozjedeme tady nějaký biznis, abychom začali pořádně vydělávat, protože v tuhle chvíli bohužel za chvíli budeme potřebovat opravit i ten traktor, ten původní, ten první, což si myslím, že bude stát dalších 40 tisíc a jestli chceme rozšiřovat naše pozemky a náš vozový park a celkově se tady nějakým způsobem rozrůstat, tak to bude chtít určitou finanční injekci. Tak, my se blížíme tady k té druhé sýpce. Naštěstí tam tu jsme si teda vysypraznili 130 tisíc, protože tam ta spodní už byla úplně plná, tam už jsme měli plno, tam se nedalo nic dávat. Takže tu jsme si naštěstí tímhle s tím vývozem trošku vypraznili. Tady, když se nám podaří zastavit teda ten vlak, tak si musíme zase trošku couvnout. Tak ještě doložíme ten zbytek té řepky. Mělo by to být teda nějakých těch 160 tisíc, nebo kolik to tam psalo. A koukneme se. A. Koukneme se. Řepka 0. Zařadíme rychlost a prodáme teda řepku za... Ono to teda kleslo už hodně, 1430, ale to je pořád jako 5 euro na tuně, to na tom bazírovat nebudem. Každopádně vyvezem to. A v tuhle tu chvíli ano. Za nádherných 233 tisíc. Tak to si myslím, že takhle na závěr dílu je ještě luxusní sklizeň. A myslím si, že tímto tady asi můžeme ukončit. Tak a myslím si, že to tady takhle můžeme ukončit tímhle s tím prodejem té řepky. A já budu rád za jakýkoliv like, komentář, odběr, cokoliv, názor. A budu se na vás těšit hlavně u dalšího videa, kdy se teda koukneme na nějaký ten zpracovatelský průmysl. Ne teda na dřevospracovatelský, který tady máme teď přímo před sebou, ale jak říkám, koukneme se asi na výrobu mouky, cukru, něco takového, tam začneme koumat. Tak jo, ještě jednou říkám, opravdu budu rád za jakýkoliv like, komentář, názor, pozitivní, negativní a odběr a cokoliv dalšího. A taky nezapomeňte dorazit na Twitch, kde budeme určitě Farming Simulator streamovat, krom jiných her taky. Tak jo, mějte se, čau.